Nazdar lidi, já jsem Jarka Broky, patřím do generace 50+, a krom toho, že jsem youtuberka, tak jsem taky vášnivá milovnice všeho toho, co se dá opít například venku na ohníčku. Znáte to? Tu vůni, jak to krásně potom voní. Ale to se musí občas prostě zahřešit, jo. Vy to možná, vy mladěsové neznáte, ale my, když jsme byli jako parchanti, tak my jsme pořád něco opejkali. Furt jsme někam lítali, jo, prostě bušty, dědovi jsem vzala pivo, v obchodě jsme čpajzli, teda jako koupili hořčici a tyhle ty rohliky nebo chleba. No a už se šlo opejkat. Hele, taky nebyl žádný internet, nebyly žádný tyhle ty YouTuby, jo, nehráli jsme žádný let's playerky, jo, takže prostě, co jsme měli dělat? No prostě dělali jsme tohle. A jak se nám žilo? Fakt, normálně, já dneska do toho jdu, dneska do toho jdu. Dostala jsem prostě strašný chuť a kašlu na diety. Kašlu na to, do ní, prosím tě, jo, protože tohle, to je zážitek a to se musí zažít a hlavně prožít. Pojď už, prosím tě, nebo ti to schoří a nic jim neukážeš, jak se peče burštíček. No jo? Tak jdem na to. Si ne? Je to výborné! No to je jasný, že to je výborný. Helejte se a vy mě napište, jestli vy si doma děláte taky občas takovouhle lahůdku. Jestli prostě zahřešíte a jestli na ty sousedy, že jim to čmudí do oken, jestli na ně kašlete. Čau! Hele, já jsem ráda, že na mě koukáte. Pište! Ježišmarja, už zase chlastá to pivo! Jo!